levnější jako. Jo. Levnější taky. No, jo, no tak vy si kupujete sami jako ty levnější věci, veď? No, tak. No a táta mě bere do těch drahých krámů pro ty co, co to stojí k běhání? To ukecávání. Co je, co je? Špionážní záběry. Co se děje? No táta si všechno teď na tom mobil monitoruje. No teďko... Ale tak když tak vynech nás teda. Monitoruj si, co chceš. Ale jako... Že to za ústavní soud už zakázal. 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 To k něčemu.